Zdravím vás, přátelé. Napětí ve světě roste každým dnem a jeden z nejhorších katastrofických scénářů, jaderný útok, už se nezdá být tak nerealistický. Tohle video se bude zabývat nejen teoretickým postupem pro přežití jaderné katastrofy, ale taky si odpovíme na palčivou otázku. Dokázala by třetí světová válka skutečně vyhladit lidstvo? Nutno ale také říct, že jadernou katastrofu nemusí přinést jen třetí světová válka. Ve hře je také nehoda jaderné elektrárny nebo teroristický útok. Krok 1. Přípravy. Přípravy jsou vždy důležité a v momentě, kdy se jeden z nejhorších katastrofických scénářů naplní, už bude trochu pozdě na shánění klíčových předmětů. Na druhou stranu po vás nikdo nechce, abyste měli na zahradě plně vybavený protiatomový kryt. My si teď ukážeme takzvaný nouzový balíček a co by měl obsahovat. Krok 1.1. Nouzový balíček. Nouzový balíček si můžete představit jako krabici předmětů, které by vás měly v případě katastrofy udržet naživu po nějakou dobu. Říká se něco kolem 3 dnů. Ideální doba je však přežít do té doby, než vás najde záchranný tým, a to při katastrofě takovýchto rozměrů můžou být klidně i týdny. Balíček by měl obsahovat vodu, ideální množství je 4 litry na osobu za den, trvanlivé jídlo pro udržení energie, léky, obvazy, něco proti spáleninám a jodid draselný. Další respirátory, rukavice, folie, lepící pásku, kterou obzvlášť doporučuji, sirky, náhradní oblečení, reflexní vestu a další věci, které uznáte za vhodné, popřípadě věci, které byste si vzali na stanování do lesa. Bonusem mohou být věci jako plynová maska, protichemický oblek, dozimetr na měření radioaktivity a tak dále. Krok 2. Vypracování krizového plánu. Krizový plán je postup, jak se zachovat v případě katastrofy, vypracovaný pro vaše konkrétní podmínky. Může sem patřit zastavení plynu, vody, elektřiny a tak dále. Také si projděte mapu a zaměřte se na krizové části, tedy hlavní města nebo jiné strategické cíle, kam by mohl úder směřovat. Díky tomuto průzkumu budete vědět, z které strany vám a vašemu domu může nebezpečí hrozit, ať už formou záření nebo tlakové vlny. A taky nezapomeňte s vaším krizovým plánem seznámit i vaši rodinu a blízké. Krok 3. Akce. Nyní si ukážeme samotnou akci. Pro ukázku vezmeme jadernou hlavici o síle 1 megatuny TNT a necháme ji vybuchnout ve výšce 2000 metrů pro maximalizaci poškození tlakovou vlnou a ve vzdálenosti 5 km od našeho domu. Jen pro srovnání, síla 1 megatuny je jako síla 1 milionu tun TNT. Dejme tomu, že jste se od nadcházející události dozvěděli přes sociální sítě, nebo jste byli varováni pomocí vašeho mobilu, či jste slyšeli zvuk sirény. Hned zaktivujte krizový plán. Zastavíte vodu, plyn, elektřinu, popadnete nouzový balíček a běžíte do bezpečnějších míst. I hned po detonaci se vytvoří obrovská koule žhavých plynů o poloměru něco přes kilometr s vnitřní teplotou dosahující miliony stupňů. Takže se vám zde vytvoří v podstatě takové malé slunce. Takto výbuch vyzáří svých asi prvních 45% celkové energie ve formě obrovského žáru, který v okruhu asi 8 km zapálí vše hořlavé a v okruhu asi 15 km spálí vše živé. V našem případě nebýt ve sklepě usmažilo by nás to zaživa. Teplo putuje až do vzdálenosti asi 28 km od výbuchu. Se zábleskem se pojí i EMP, neboli velmi silný elektromagnetický puls, který vzniká rezonanci vysokoenergetických elektron vzniklých z paprsků gamma z výbuchu. EMP vás nezabije, nemá žádné účinky na člověka, ale vyřadí veškerou nechráněnou elektroniku v dosahu. To znemožní letadlům létat, autům jezdit a celkově elektronice fungovat. O pár sekund později dorazí tlaková vlna, která má destruktivní dopad na vše, co jí stojí v cestě. Boří domy, převrací auta, no prostě ničí. V okruhu asi 20 km má stále sílu rozbíjet okna, což je extrémně nebezpečné pro velkou část populace, která přistoupí k oknu poté, co uviděli záblesk. Pokud vás nebezpečí zastihne mimo váš domov, postupujte podle těchto kroků. Jen pro představu, v roce 2021 se mi podařilo natočit vítr, jehož rychlost jsem později z videa vypočítal na 90 km za hodinu, což odpovídá tlaku zhruba 38 kg na 1 metr čtvereční. A už takový vítr způsobil velké škody. Při tomto výbuchu by se však přetlak ve vzdálenosti 5 km rovnal skoro 5000 kg na 1 metr čtvereční, tedy víc jak 128krát tolik. To by téměř nezůstal ani kámen na kameni. Krok 4. Po výbuchu.
Samozřejmě i úkryt ve sklepě má svá rizika a jedním z nich je, že vás to může zasypat. Pořád lepší ale být uvězněn ve sklepě, než ležet pod sutinou nebo být pod plnou dávkou záření. Než se pustíte do jakéhokoliv hloupého nápadu, jako třeba vyhrabat se ven, tak se na chvilku zastavte. Sklidněte se a snažte se myslet co nejvíc konstruktivně. Uvědomte si, kde jste, jaké jsou vaše možnosti a co můžete momentálně dělat. Prvních pár dní budete mít za úkol se držet co nejdál od radioaktivity. Ta je v pár hodinách nejintenzivnější a poté se postupně snižuje. Řekneme si, co dělat. Samotný výbuch rozmetá po okolí desítky tun radioaktivního popela, který se dostane až do horních vrstev atmosféry a poté se začne snášet zpět na zem. Dejte si tedy pozor. To, že jsou nad vámi desítky až stovky tun sutiny z cihel a betonu, vám sice dává obrovskou výhodu, že k vám záření téměř nepronikne, avšak nebude vám to nic platné, pokud si nedáte záležet při utěsnění děr vašeho bunkru. Radioaktivní částečky k vám totiž může zavát i průvan kterýmkoliv nechráněným otvorem. Pomocí igelitu a pásky utěsněte všechny díry. Vyhnete se tak nádorům na plicích a ozáření životě důležitých orgánů zevnitř. Pokud prozkoumáme data ze sondy v naší simulaci, zjistíme, že v našem místě 5 km od epicentra výbuchu je radioaktivní záření na zcela smrtelné úrovni. Krok 4.1. Ochranný faktor. Ochranný faktor je hodnota ochrany v našem případě před zářením. Každý jeden faktor udává snížení záření na polovinu. Tato tabulka obsahuje typ materiálu a potřebnou tloušťku materiálu pro různé ochranné faktory. 2 vrstvy znamenají snížení na čtvrtinu záření, 3 vrstvy znamenají snížení na 8 záření a tak dále. Pokud zohledníme nejtenčí místo našeho úkrytu a vše propočítáme, dostaneme ochranný faktor zhruba 256, tedy v prvních 24 hodinách snížení ze smrtelných 230 000 mSv na jen asi 900 mSv, což je pořád vysoká hodnota, ale už ne smrtelná. Navíc tato hodnota se každou hodinu snižuje. Krok 5. Přežití. Přežití takové katastrofy bude opravdu velmi náročné na psychiku zasaženého člověka. Snažte se zabavit, jak jen to jde. Čímkoliv. Musíte neustále zaměstnávat svůj mozek, aby neměl moc času přemýšlet nad tím vším, čím jste si prošli. Nastává období, kdy vyprchává adrenalin a přichází těžké uvědomování si situace. V tomhle období se velká část lidí může až psychicky zhroutit. Krok 5.1. Voda a jídlo. Nyní teď máte kromě úkolů držet se stranou od záření také úkol držet se naživu. Udělejte si výpis toho, co máte z potravin, léků, vody a dalších věcí. S vodou musíte opravdu šetřit. Také musíte myslet na všechny scénáře, jako třeba ten, že váš pobyt v zasypaném sklepě se může trošku protáhnout. Krok 5.2. Vzduch. Již velmi brzy můžeme pozorovat citelné snížení obsahu kyslíku v uzavřené místnosti. Hranice mezi otravou oxidu uhličitého a nadýcháním se radioaktivního prachu je malá, obě možnosti však představují smrt. Proto se pokusíme zajistit si přívoz vzduchu skrze provizorní filtr, který by měl radioaktivní prach zadržet. Nebezpečně vysokou koncentraci oxidu uhličitého můžeme jednoduše odhalit zapálením svíčky v nejnižším bodě místnosti. Pokud zhasne, máme problém. O 5 dní později. Nyní je již radioaktivita na povrchu o dost menší než pár minut po výbuchu. Pokud se můžete dostat na povrch, tak to udělejte, ale dbejte přitom na maximální ochranu a bezpečnost. Jakmile jste na povrchu, rozhlédněte se kolem a zhodnoťte situaci kolem vás. Nepřekračujte hranici 2 minut stráveného na povrchu.
Krok 5.2. Dejte o sobě vědět. Jestliže to situace dovolí, tak umístěte na povrch nějakou značku. Zvýšíte tím šanci na záchranu. Po 11 dnech v úkrytu pomoc stále nepřichází. To může znamenat to, že je tato katastrofa extrémních rozměrů a ani záchranné složky přes veškeré úsilí nedokáží pomoct všem. Musíte se tedy pokusit zachránit sami. Pokud jste si jako součást nouzového balíčku zabalili i věci pro boj s radioaktivitou, tak nyní je čas použít všechno, co máte. Zabalte si většinu věcí, které by se vám mohly po cestě hodit. Pokud máte nějaké věci navíc, nechte si je zde schované pro případ, že se sem později ještě vrátí. Nyní se můžete vydat hledat pomoc sami pro sebe, anebo jít pomoct ostatním přeživším, jako jste vy, což je pro přežití lidstva naprosto klíčové. Pomáhat jeden druhému. Existuje mnoho teorií, co by poté následovalo. Jedna z nich mluví o přísně tajné vojenské směrnici, která popisuje obklíčení zamořené oblasti vojáky s rozkazem nikoho z oblasti nepustit kvůli rozšíření nekontrolovatelné kontaminace mimo bezpečnou zónu. Silně radioaktivní se totiž můžou stát i sami lidé. Co se týká radioaktivity, tak se nám podařilo vyhnout se zdaleka tomu nejhoršímu. Avšak naše jediná naděje být na povrch a najít pomoc se rychle může stát i naší zkázou. Stále více se dostavují příznaky otravy radiací, zvyšuje se riziko infekce, imunitní systém je utlumený, pociťujeme malátnost, postupně nás začínají opouštět síly. Konec dobrý, všechno dobré. Nakonec se nám přece jenom dostalo pomoci zvenčí. Sice jsme schytali poměrně velkou dávku záření, nicméně s troškou štěstí a pomocí zvenčí se nám podařilo přežít. Stačila jen jedna chyba a nemuseli jsme přežít vůbec. Nukleární zima. Skupina vědců vzala data z lesních požárů, erupcí a předchozích jaderných výbuchů k vytvoření simulace jaderné zimy při použití všech jaderných zbraní celého světa. Výsledek byl, že by se do ovzduší uvolnilo přes 150 milionů tun popela, kouře a drobných částí, které by se dostaly do atmosféry a do týdne by zahalily polovinu planety. To by mělo za následek extrémní klimatickou změnu a průměrné snížení teploty o 9 stupňů. Tato nukleární zima by trvala asi 10 let, přičemž by se už po 2 letech vrátilo 40% slunečního svitu. Nicméně by něco takového bylo pro hospodářství víceméně devastující. Úroveň kouře v atmosféře by sice nebyla ani zdaleka tak velká jako ta, která vyhubila dinosaury, nicméně ve spojení s ostatními okolnostmi, jako je radioaktivita a možná ekologická katastrofa, by dokázala snížit lidstvu šanci na přežití. Nicméně tohle téma je příliš složité, než aby mohlo být popsané poslední jednou kapitolou. A proto se ve druhém dílu zaměříme mnohem podrobněji na následky nukleární války, tedy na zimu, radiaci, nemoci, ztrátu ozonu, jak tohle všechno přežít a co se stane s lidstvem. Prosím, sdílejte tohle video, aby se dostalo k co nejvíce lidem. Navíc to bude od vás dostatečná podpora za víc jak rok práce s veškerou grafikou a animací na tomhle videu. A hodně mi tím pomůžete se vznikem druhého dílu. Děkuji, každá pomoc se hodí. A nezapomeňte, nejhorší scénář nemusí být jediný scénář. Připravený, zdar.